Svobodný vysílač CS uvádí první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Čte Alena Vitásková. Kapitola 15. Elegán, redaktor a inflagranty. Elegán pečlivě třídil svůj archív, který měl ve třech vyhotoveních. Jeden odevzdával pravidelně dle pokynů, druhý si schovával na utajeném místě a třetí měl jako pojistku, kdyby přece na něj někdy přišli. Pojistka byla uložena u notáře. I notáře považoval za riziko, přestože se jednalo o prestižní kancelář v zahraničí. Dobře věděl, že když dělá takovou práci, tak se počítá, že bude mít kopie, proto si vybral notáře. V případě, že by byl odhalen a chtěl se ho kdokoliv zbavit, tak bude nejdříve hledat, kde má kopie všech informací. Notář je celkem logicky úkryt, že by měl ještě třetí, čtvrtý archiv, tak s tím nikdo nikdy nepočítal. A to byly jiné služby, než ti křupani, které by ho mohli odhalit. Naděje na jeho odhalení byla mizivá a on to dobře věděl. Seděl ve své pracovně a pečlivě si vše označoval, dělal seznam z daty, místy a doplňoval také osoby, které se objevily jako nové anebo i v minulosti byly málo vidět a znovu se dostali do nějaké z her, které tato smetánka vymýšlela. Byl tak zabraný do práce, že si nevšiml, že je již pozdě odpoledne a že měl již dávno být v klubu. Jen tak si pustil přenos, aby se ze zvědavosti podíval, kdo již tam je. A ejhle, hlavou s modrookým tiše diskutovali. Bohužel o ničem zajímavém. Měli na pořadu holky z klubu, která je v posteli lepší. Elegán se těmto hrátkám vždy vyhýbal, a proto se zájmem poslouchal, která to dělá dobře pusou, či která má radši více chlapů v posteli. Modrooký filozofoval. To víš, když ti řekne Marta, že má ráda více chlapů v posteli, tak se musíš podívat, které má na mysli. Kdyby mezi nimi byl pořádný chlap, tak ji bude stačit jeden. Ale to víš, když se tam připrdolí velká kapsa s mílou, tak takových může mít tucet. Poslouchej, než přijdou ostatní, byl za mnou zase redaktor Ohně, že už dále nebude čekat. Víš co, týká se to jenom nás dvou? Netýká, tak musíme počkat, až přijdou ostatní. Nemuseli dlouho čekat a přicházel velká kapsa, míla, houslista i lopata, jako kdyby přijeli jedním autobusem společně. Již ve dveřích lopata zahlaholil. Tak co, chytráci? Jaký máte nápad? Kde máte fíka? Dnes tu měl být, dostane úkol. Jo, pozval jsem ho o hodinu později, protože přijde ten vyděrač z Ohně. A co by tu měl dělat? Vždyť jsme ho tu letos již měli a dobře mu zaplatili. Míla se zvídavě zapojil do rozhovoru. U Míly zvídavě znamenalo, že vypadá, jako když má orangutan zácpu. Brunátný v obličeji, jinak velké oči prozrazovaly chabý rozum. Jeho soustředěnost a zvídavost působily vždy až odporně a hlavou to nenáviděl. V duchu si jen řekl, proč tu mezi námi musí být takoví idioti a ještě jsou v takových pozicích. Lopata zvídavost Míly přešel bez povšimnutí a přecházel po místnosti pomalým krokem a pokračoval oznamovacím tónem, aniž by jakkoliv reagoval na otázky Míly. Abyste věděli, soudruzi, tak ten článek v Ohni před pár měsíci, jak se nám podařilo vše včas zastavit, tak pochopitelně ne navždy. Znovu se objevil problém. Prý má někdo třetí, nějaké nahrávky, snad fotky z nějakého parku a hodlá to vydat v příští týden. Prosím tě, Nemel, jaké fotky, jaký park, co to má společného s námi?
My snad fetujeme někde v parku nebo ukazujeme pindíka osamělým stařenkám? Vole, co to na nás redaktor hraje? Tak ať to nejdříve ukáže, co má. Nemíním souhlasit s dalším poplatkem za zničení nějakých kravin, které se možná naší skupiny ani netýkají. Jedním dechem ze sebe vysypal známý lakomec hlavou. Velká kapsa již byl brunátný a těžce oddechoval. Přešlapoval na místě a začal něco vykládat, aniž by ho někdo poslouchal. Stál v koutku sám a brýle měl potem orosené, takže ani neviděl, že do místnosti vstoupil redaktor. Postřehl to, až když ho lopata pozdravil a nabídl mu, aby se usadil. Tak co, bejku, co pro nás máš? Park a nějaké prase, které se obnažuje, víš, že nám to je úplně jedno? Minulý kvartál si dostal 3 mega, tak pořád nevydírej. Ale hoši, vždy to nemám pro sebe, to dobře víte. Dělám vám ochranný deštník a myslím, že docela dobře, ne? Opáčil redaktor. Ale jo, to víš, že jsme hodně spokojení. Ale co se děje, že potřebuješ takový balík? 10 mega je i pro nás dost na pokrytí nějakého uchyláče. A navíc nevíme, proč tě to tak rajcuje. Nás to vůbec nezajímá a zajíce v pytli určitě nebudeme kupovat. Chceme vědět, co to je, kdo je na zázname, kdo ty záznamy má. Prostě chceme vidět a případně slyšet všechno. Jinak není možné zaplatit ani korunu. Tak co? Jak jsi na tom? Máš skutečně něco, za co bychom mohli dát 10 mega? U krbu seděl Fiesel, aby si ohlídal, jestli v tom nejedou nějakou levárnu jeho kluci. No a teď to začalo. Redaktor položil na stůl obálku s rozšířeným dnem plnou fotek. Dále hodil na stůl flešku a další. Tak to je všechno. Klidně mohu jít, ať máte klid a čas si to prohlédnout. To znejistěli všichni a Míla si začal vzpomínat, že tenkrát, když vyšel první článek, tak byl i velká kapsa hodně vyděšený, ale nakonec se vše zastavilo a všichni dávno zapomněli, že vůbec nějaký problém byl. Počkej, a odkud máš ta videa? Z policejních kamer. Fiesel stuhl. To děláš bubáky. Spustil, ačkoliv obyčejně poslouchal. Ze kterých kamer? Co to jsou za nahrávky a za tak dlouho? To už může mít kdekdo. To vůbec nemusím umět zastavit. Místnost byla horší než sršní hnízdo. Nervozita by se dala krájet a nikdo nechtěl sáhnout na obálku první. Nakonec houslista jako nejvyše postavený vzal obálku a fotky rozsypal po stole se stejným grifem, jako když profesionální zloděj vysypává šuplíky, aby během vteřiny měl celý obsah před sebou jako na výstavě. Aby se během vteřiny přehledně mohl podívat, jaký je obsah obálky. V prvním pohledu na pár fotek se rozesmál kyselým úsměvem. Dal pro boha, to snad souložil hroch. Nebyl si jistý, kdo bude na dalších fotkách. Všichni se nahrnuli k fotkám a začali je přebírat jako parta puberťáků, kochající se pornografií. Lopata zařval. Tak klid, musíme si prohlédnout všechno a postupně. Velká kapsa s Mílou se začaly potácet. Velká kapsa si byl jist, že prdel na první fotce je zaručeně jeho a dokonce s hrůzou zjistil, že to je incident, který před půl rokem zažil a myslel si, že je již dávno pohřben a to docela. Chodil již normálně a dokonce nemusel ani nic vysvětlovat či odpovídat na legrácky svým kámošům, co se mu vlastně stalo. Teď měl vše před očima, jako by to bylo zrovna teď, celý ten hnusný večer a následný zážitek, který ho připravil téměř o koule. Dobrá zábava v klubu, nějaké štamprle, smíchané se šampaňským, pak ani neví, jak se ocitl v tom baru,
kde se scházeli všichni, kteří si mysleli, že něco znamenají. Tam potkal tu krasavici, blondýnu s prsy jak kámen, tvrdými a velikostí, která omráčí každého chlapa. Tedy ne každého, ale velká kapsa byl z ní úplně hotový. Podprsenka na taková prsa asi neexistovala, a když, tak by se klidně mohla použít jako obal na kopky sena před deštěm. Opilý a v rozdivočelé náladě se vydal se svojí krasavicí do parku, kde si myslel, že si užije tak, jak nikdy předtím. Lupl si modrý zázrak a rozvláčně šeptal své Cat, jak má důležitou práci a jak se musí čas od času také trochu uvolnit, jak je rád, že ji potkal, že ji má rád a že ho fascinují její krásné chlupaté nohy. Blábolil, nevnímal okolí, až došli do parku na klidné místo, kde stála velká lavička, možná větší, než bývá obvykle. Velká kapsa byl zcela vzrušen po požití pilulky a pohledem na svoji krasavici, že jen co se dosedli, začal se obnažovat a sápat na Cat. Ta se vůbec nebránila, naopak, otočila se k němu zády, pěkně se vytočila tak, že bylo jasné, jakou polohu upřednostňuje. Rozvášněný velký kapsa se na ní navalil, gatě stažené i strenkami až ke kotníkům, těžce dýchal, držel ji za obrovská prsa, což zvětšovalo jeho chtíč. Když sjel rukou dolů, aby svoji milou pohladil i v rozkroku, nahmatal penis a byl v tu ránu střízlivý. Uvědomil si, že penis není jeho. Zařval jak lev. Ty kurvo, ty jsi chlap, já tě zabiju. Vyděšený nebo vyděšená Cat vyskočila, protože velká kapsa by jí nebo ho asi opravdu udusil. To, jak vyskočila spod tlustého těla velké kapsy, způsobilo jen žuchnutí, kdy se rozválil břichem na lavičku a jedna z prušle se nalomila. Velká kapsa, jeho mužství i vzrušení okamžitě opadly a koule mu visely jako sáčky od vypitého mléka. Bohužel mu spadly do trochu větší mezery mezi sprušle lavičky. Byl uvězněn vlastním tělem, spíš vlastními koulemi, břichem k lavičce a zhlou prdelí. Bolestí se nemohl ani pohnout. Cat se na něj podívala zcela opovržlivě ze slovy. Ty hovado, tak co mě balíš? Připravil si mě o dnešní kšeft, tak to si nenechám líbit. A ještě mi budeš nadávat? Tak to tedy ne. Velká kapsa nemohl ani dýchat. Jakou měl bolest, natož, aby se dohadoval, kolik Cat za sex dluží, i když žádný sex nebyl. V té chvíli by dal vše za to, jen aby se dostal z té trapné a bolestivé polohy. Vůbec nevěděl, že se vše nahrává na kamery, které byly rozesety po celém parku. Cat si vzala z jeho peněženky 5 000 korun, ani o korunu víc. Natáhla si trenky, plivla na velkou kapsu a odešla z parku. Velká kapsa ležel a plakal. Nevěděl, co má dělat. Nemohl dosáhnout ani na telefon. Zavolal by asi manželce nebo komu. Nebyl schopen vůbec nic vymyslet. Nemohl volat ani o pomoc, protože se bál, že přiběhne v lepším případě nějaký bezdomovec a okrade ho. Nebo se půjde podívat nějaký teplouš, kdo to volá o pomoc a najde ho bezmocného na lavičce s holou prdeli. Ani nechtěl domýšlet, co se může dít. Po několika hodinách, kdy se pokoušel šetrně koule vytáhnout, marně, slyšel nad sebou mužské hlasy. Tak co ty prasáku, co tu děláš, ožralo, souloží s lavičkou? Velká kapsa uviděl strážníky. Udělalo se mu zle. Nicméně strážníci ho nepoznali a když viděli, v jaké je choulostivé situaci, tak mu začali spíš ze solidarity pomáhat. Jednu ze sprušlí museli vyřezat, tak to chvíli trvalo, než si přinesli malou pilku. Stále nevěděli, koho osvobodili. Ani se neptali, zda chce tuto událost sepsat jako přepadení, či zda byl jinak poškozen, či zda potřebuje zavést do nemocnice. Podal si s nimi ruku, řekl, že je fajn, že si chlapi pomáhají a s doširoka rozkročenýma nohama se odpotácel z parku.
Netušil, že za pár týdnů si všimne jeden ze strážníků v centrále při kontrole kamer této události a pozná ho. Pak již vše mělo hezký spád. Celý incident byl natočen, a to od počátku až do konce, včetně zvuku. Nahrávka se prodávala velmi dobře a byl o ní velký zájem. Velká kapsa se probral ze šoku, když houslista na něj volá: pojď se podívat, to jsi ty. Míra si začal vzpomínat, jak velká kapsa chodil dlouho tak nějak divně, jako by měl syfilis. To již ale běžela nahrávka na velkém televizním plátnu v klubu a všichni, kromě velké kapsy, napjatě sledovali každou část záběru. Ještě stále se nesmáli, protože nevěděli, kdy se na nějakém sestřihu neobjeví někdo v nějaké choulostivé situaci. Třeba jak si berou igelitku ne banánu, ale peněz. Svobodný vysílač CS uváděl první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Četla Alena Vitásková.